Ranma nibunoichi gu choki ogi janken, asi janken, je hra na SNES. A jsem zvědavý, co to bude. Něco si tady zapnu v obraz. Tak to spustím. Rumik Soft. Tak japonsky to je. Ale mohlo by to být aspoň trošku anglicky, taky abych aspoň něco věděl. Což asi se nestane. Ale ve hře třeba, jestli tam bude nějaký jednoduchý ovládání, jestli to nebude nějaká textovka. Nebo rozsáhlý RPGčko s mnoha texty. Co to je? Nějaký divný kungfista, kombinovaný s tanečníkem. No, tohle už vypadá herně. Jsem někde viděl takovouhle ruku. Bylo to Golden Axe třeba? Nevím. Push start. Je to anglicky, takže něco možná vím. Start. Jo. Story proti sobě, volby. Aj, aj. Tak proč je to na půl? Teďka už vůbec nic nevím. Mám nějakou včelu vykulenou. Co je tohleto? To je jasajo. Jasajo. Fu. Fu curaro, nebo co? Muzukashi. To je obtížnost. Aha. Počkat. Tohle muzukashi to je obtížný. Takže tohle je lehký, takže tohle v prostředku je nějaký normál. Tohle to stereo, to je muzika, takže stereo nebo mono, jasný. A co je tohle? Tohle asi nedekoduju. Jo, to je asi nějak, už si tady vybírám grafiku, jakou chci, aby to mělo. Tak chci prsty. Tohle. Dorezto. Že by bylo sa. Sau so do de suto. Sau so do testo. Sound test, no. Jasný. Tak to nechci. Ne, pusťte mě zpátky. Tak. Sound testo. No, víme, ne. Zpátky jsem se dostal tímhle. Ne. Hrvi. Tak, no, se zpátky bude. Takže dáme si story. Já tady teď zase nic nevím. Podíváme se aspoň na obrázky. To asi urychlím. Asi to neurychlím, tak to koukám. Startem. Bohužel, ten kompletní film jsem musel přeskočit, protože bych se k němu dostal. Tak jako. Co to je? Zde vybírám nějaký postavy? To bude bojovka, ne? Konec. Útok, obrana, tohle je tak jako přibližně dobrý. To chci. Podle mě to bude nějaká logická hra. Že hraju proti dětkovi s brýlema. No jo, už je to tady. Je to něco, nějaký kolumns, ne? Nebo pujo pujo. No jo, já to věděl. Teď ještě jak to funguje. Tři se neodbuchujou. Ne, čtyři se možná podle mě už odbouchnou. Neodbuchnou. On to tam? To, že on to tam odbuchuje, sakra. Koule se jenom odbuchujou. Aha, oni se odbuchují asi jenom koule.
nabouchnou? Jo. Ale mi to tady zasírá. A tím mi pomáhá zároveň. Jakkoliv barevní koule se ničej. Teďka ne zrovna. Řada jo. Tady dám nad sebe. To nepomohlo. Tak asi když jde o celou řadu, tak je jedno, jak jsou barevný, ale když je mám nad sebou, tak musí mít stejný barvu, stejnou barvu. Ne, tak tyhle ty hry mi nejdou, to víme. Kolo 2, ježíš, já potřebuji si dát lehčí obtížnost. A pak mi to stejně nepůjde. Můžu to nějak quitnout. No, nemůžu. Co on tam dělá? Tak já se naučím od něj. To staví na sebe, na sebe. Takže to odbou, když tam nebyly koule. Tamhle ty prsty. Jo, počká, to je kámenušky papír. Aha. Proto se to jmenuje Junken. Junken Pion je kámenušky papír. Japonsky, takže já když... Počkat, sežeru papírem tady to jasný. Pásky. A tím spodním sežeru tu červenou ruku. Ne, že to funguje jenom to, co tam položím, tím útočím na to, ne jako navzájem. Takže já rozstříhnu papír žlutý. Neničte mi to, když jsem to teďka pochopil. Tady rozstříhnu žlutý papír a já bych chtěl takhle oba rozstříhnout. Tady i dáme dole. Jako do strany to nefunguje, aha. Takže tady s tím to nějak nepomůže. No, tak tady už jsem skončil. Rozstříhnu ještě tady žlutý. No, to je asi konečná. Jsem ho mohl zabalit tím žlutým, sakra. No tak teď jsem to teprve pochopil. A to mi moc nepomůže, když tam potřebuju tu lehčí obtížnost. Ne, připojit ne. To si odmačkat. Nebo radši počkám, nebo se ještě připojím zase hrát na těžší obtížnost ještě dál. Jednoho bych mohl porazit nějakým zázrakem. Jako obrana. Jak mi to pomůže? Nechám si tohle. Že on postaví stejný na sebe a pak tam dá toho, který sežere všechno. Sebe. Papír se o ně nerozbije. Bych musel papír šoupnout na to. Takhle. Nekaž mi to, kruci. Počkej, tak já zabalím tady. Zabalím papír. Nebo kámen zabalím papírem. Potom tady rozstříhám papír. A tímhle neudělám nic. Tady bych mohl rozstříhat dva žlutý papíry. No, už to začíná. Zabalit tady. Zabalíme jeden. Pak se tam stane nějaká řetězová reakce, se kterou jsem vůbec nepočítal. Zabalím tamhle dole, nezabalím, aha. A teď zabalím. A takže ten kámen červenou, tu nemůžu nikdy nějak jako odstranit. Vlastně tohle, že je jednoduchý, jo. Jednoduchá obtížnost. Zabalím.
spalin. Hezky se to tam zežralo. Tohle nezabalím, že ne? Samozřejmě to nejde. Tak si přidám jeden. Jsem to mohl rozstříhat, sakra, to by bylo lepší. Už mám si váje, už mě tady udusí. Ale ono to pobouchalo. Takže ho tady taky poničím. Tohle bych mohl zabalit. A ještě k sobě, já bych to potřeboval rozstříhat, oni mi tam hodili tady tu blbost. No, rozstříhat. Teď to rozstříhám všechno. Až dolů. Uahaha. Hezky. No, a co mi tady zbylo? Hele, ona zebla. Já jsem zebnul, no a už jsem si říkal, no. Tam měla nějak moc prázdno. Tak hezky mi to šlo, jakový speciální kombo jsem udělal. Stejně mi to nepomohlo. Teď to má být jednoduchý. Stejně se tyhle... No už to tam zase pere. To tam ucpé. Asi zničím řadu aspoň. Tady zabalím jeden šutr. Rozstříhám jeden papír. Nebo tři. Rozstříhám další tři. To je málo, to je nula kombo. Nebo nula ne, ale malý. Takhle dvě koule, abych to už je dávno úplně jinak, než to zkouší taky, to umím jenom já. Sakra. Už po druhý, co blbne. 17 kombo nějaký. No, ona je na tom blbě. Už ne. Jsem na tom blbě já. No, to nejde. Musí být hodnější. Co připojím? Ještě to zkusím jednou. Kdybych si tam mohl nerušeně hrát, tak bych ji zase nijak nezabil, ale když ona mi tam do toho háže ty koule, tak já nevím, co s tím. Já jsem Ranma, a ona je šampo. Já si nastavím. Házej to dolů rychle, dělej ta koule, co tam letí, nezajímá mě. Teď chci prostě obrovský papír postavit, teď ho rozstříhám. Vůbec k ničemu mi to nepomohlo, no. Musím ho rozstříhat asi díl. Tak dáme papír tady doleva. Další, další, rozstříhám ho. Třeba i to tam bude prostě ucpávat. A jako ten kámen rozbije papír? Mně to nešlo, nebo nejde? Tak jak to teď mi, předtím mi přišlo, že... Co se to stalo? To s tímhle, tři šutry. Ale to je úplně blbostí, dělám tohle rozežeru. S tímhle už nic neudělám. No a je po mně. A ono hned zmizí ten obraz u toho soupeře. Já bych se ještě chtěl podívat, jestli byl na pokraji smrti, nebo to tam měl úplně vyčištěný. A ono to hned zmizí, já to nevidím už. Budu stavit nůžky. Nůžky zničím kamenem. Ještě nechci, zatím si tady budu stavit nějaký kombo. No, teďka mi to ucpe všechno. Tak, přesně. A se v háji. Třeba bych to zničit. Asi nijak nezničím. Tady si zabalím jeden šutr. Zabalím druhý šutr. Jdu dolů.
co bych mohl rozstříhat, tam je nahoře papír, to je všechno. No, tím jsem skončil. Zase. No, takže tady to je konečná prostě, tyhle ty hry na mě nejdou. Kor, ještě když jsou na mě takhle zlí, na nejlehčí obtížnost to má být úplně pro blbý. Nezabiju ani prvního soupeře. Ale byl jsem na druhém asi. To je takový světle zelený, tak to jsem asi já. Jsem tak dobrý, že jsem na druhém. A nezabiju ani prvního. A to dám ještě jednou. No je to takový zábavný, jako kdybych to uměl. Že tam se musí vypočítat, co, na co, kdy. Když ona hodí nějaký kombo, tak já předtím bych to měl ještě vyčistit. A co s těma koulema. Šikmo, rovně, svisle. Asi máme jako jinýho. Kdo má velký útok, to bude asi, když hodím kombo, že tam spadne hodně věcí. To jsem byl já, no. Ne, počkej, útok je nahoře. No, ale jsou malý změny, to je tenhle. Nějaká hluka asi. Obrana 0, rychlost 0, no, to bude zajímavý. Ježiš, já hraju proti sobě teďka. Proti bývalýmu já. Takže já se budu tady stavět nůžky. Čekatavé nůžky, zničím tímhle. Kamenem. Zničím jenom nůžky. A ty teď žádný nejsou teďka. Takže hodím nůžky sem. Tak budu stavět nůžkárnu. Nezajímá mě, že by to tam cpalo. Jak to, že jsem to hodil blbě? Ježišmarja. Takhle stavím nůžkárnu, nic mě nezajímá. To zacpal sám. Potřebuji zabalit tady ten šutr. No, to pokud nějak moc, to nemůžu nikdy vypočítávat, co se tady stane. To je šílený. Takže když to tam jenom takhle hodím. A tady poslední věc, rozstřihnu. Neroztřihnu vlastně. Já musím nůžky na papír. Když hodím papír na nůžky, tak to nejde. Papír můžu hodit maximálně na kámen. Nikdy nedostavím tady tu moji věž z nůžek, kterou chci. Takhle. Takhle. Prčic nemám. Tady bych tam chtěl hodit papír. No prčic. Papír nemůžu házet na nůžky. Kámen na nůžky. No, má to tam vyčištěný. No, já jsem... Jsem na pokraji úmrtí teďka. Trošku mi to tady pohebalo. To dělá problém, tohle to co na co. Stříhat tady nemůžu nic. Tady uvraždí, no. Teďka už úplně. No. Nikdy bych to teď přežil. Tam hodím ještě poslední. Hezky. Poslední věc jsem tam hodil, co jsem mohl. Ještě mi to trošku oživilo. Tak a už jsem zase na pokraji smrti. To se nedá tohle. Prostříhnu poslední. Tak. Těm nůžkám, který jsem si tam stavěl na začátku, nedostanu nikdy. Tam jen takovou krásnou řadu, tam by stačilo hodit kámen, že jo, kámen na nůžky. To by zničil. No.
To jsem chtěl udělat a já se k tomu nikdy nedostanu prostě. Mě to vždycky ucpe a pak už to tam nevodecpu nikdy. Aspoň do půlky to chci a pak to sežrát a pak budu spokojený. Pak už můžu klidně prohrát. No a teď jsem dokonce na prvním, tak jsem dobrý. Vemu si dětka. No a když mám malý útok, tak to je na prd. Já teď udělám mega combo a jemu se nic nestane. Si myslím teda, že to má takovýhle vliv. Co tamhle ten kýbl dole 1-1? Nůžky, sázíme nůžky. No, už tam hází kombo, takže mi to ucpe, ještě mi to neucpal. Potřebuju šutr. Do prčit jsem z toho zacpal takhle blbě. Jo, dobrý. Tak, zničil jsem si nůžky, no. Hurá! A jemu to nic neudělalo, jo. Opravdu to. No a teďka už tady můžu dělat jenom nějaký chaotický věci. No tady se musí žrat nůžkama papír. Pak ještě tenhle papír. Tamhle můžu sežrat kámen. Teďka už jenom to házím tak, jako co můžu sežrat něčím, tak to tam hodím a úplně nic neplánuju, protože teď už se podle mě nedá nic plánovat ani. Aha, to přetočil blbě, no ještě ke všemu. Bouchnu, jak jsem si to promyšleně připravil. No to vypadá jako, že chaoticky tady něco házím, no já to mám přesně vymyšlený. Každý krok je přesně promyšlený. Je zatím obrovská strategie. Teď to třeba vypadá, že jsem špatně hodil kámen na papír, jo. Ale to je taktika. Prostříhnu ještě, no to tohle už. Už jsem nezvlád. Tady si něco zabalím. A pak to zabalím. Nožky zničím. Teďka si přišla ta část, kdy to zabalím. Jo. Tak jsem to zabalil. Kdybych zkusil přežít do nula času, no tak asi umře ten, kdo tam má víc zaplněnou plochu. Bych mohl zkusit, ale to nepůjde, protože... No, já to zkusím. Tam takhle pojedu. Přece v to nemůže nikdy promyslet, co on tam chce dělat tady s tím vším. Tam hází jakhle. Jako postavit velký sloup a pak ho rychle odbouchnout, jo. O to jsem se snažil celou dobu. Tak, já si to dělám. Stupím si nůžky tamhle dole. Ty si tam dělej, co chceš. Já hraju na čas. Hezky jsem to odbouch, ani nevím jak. My si hodíme na sebe dva. A nebo já ho zabalím. On umřel. Ona. Jsem vyhrál. Já jsem nic nedělal a vyhrál jsem. Je tohle to možný? A tak blbě, co to mělo být? Si nechápala, co dělám. Tak dobře, zopakuju výherní tu strategii. To znamená nic, zabij se. Ona nečeká, že na ní nikdo neutočí. Ona je naprogramovaná tak, aby prostě hrála. Ale když já začnu tady dělat svoje taktiky, tak to vůbec nechápe a neví, jak na to. A zabije se. Počítá, že tam budou lítat ty koule, které tam budou posílat, jenže já tam nic nepošlu. No, a teď neví. No, tohle mi vůbec nevadí, já jsem spokojený, že to sem spadlo. Tak si to dám na sebe. Až se to pak zničí. Klidně mi to zase tam zaházej. Já jsem rád. Tak, poslouchá. No, až se to pak odbouchne, tak tady to požere ty papíry pod tím.
si mohl něco odbouchnout, třeba... Třeba nic. Teď už něco samobouchne. Toto moc nebouchlo teda, tak odbouchneme řadu. No. Mohl jsem to udělat trošku jinak, ty nůžky, když se hodili, hodí dolů. Zkusím teď. Takhle. Trošku požeru. Teď mi to zasype, ale. Zase něco bouchlo. Tady potřebuji vstupit nůžky. Ještě minutu 20, to nepřežiju. Nějak mi to nevychází tentokrát. Si odhalila moji taktiku. Rozstřínu jeden papír. Teď už nemám co tady dělat. Přidám jedny nůžky. Kdyby náhodou. No, teďka se to pomohlo. Já jsem to urychlil, to nechci. Já nechci urychlovat. Aha. No, už byla na pokraji smrti, ale ne. Skoro mi to vyšlo. Zabalíme šutr. Dneska jsem ho zabalil. Ještě balím furt dál? Tam zkouší na mě. Já jsem tady balil. Měl hodit nůžky, tam budu doprčit. Já trošku to pohebalo. Nůžky ne. Bo jo? Třináct sekund. No, to bylo tím, že jsem urychlil tu jednu kostičku. To všechno zkazilo. A teď, počkej, jedna jedna. Proč řvu? Víš, to bylo jedna jedna. No, zase jsem nejlepší. Ještě zkusím teda tady proti sobě. To bude ale pro dva, jo? Ježišmarja. Tady nerozumím ničemu. To je něco Opujos, jo. Nebo Opujon. Nebo Opušon. Něco Opušon. Nebo Opujon. Znaky jsou tak podobný, že teď nevím, co to je. Zkusím to první. Option to mohlo být, ne? Opužon. Okay. Mám navolenýho druhého hráče, nebo co? Mám, ne. Ukažte. Ovládání. Enter. Na numerickém bloku směry 4, 5, 6, 7, 8. No, tak. To co je? 4, 5. A nefunguje. Jsem si to asi předělal a nevím o tom. No tak to si moc nezahr... Počkat. Je to, že to vybírám za prvního hráče tohle. Bude na střídačku, ne potom. Ne. Tak výběr prostě dělá první hráč. Jo, aha, já myslel, že budu hrát pro dva. On, já jsem si jenom vybral nepřítele. No tak to můžu rovnou umřít. Rozstříhnu papír. Ještě bych mohl zkusit tu jinou grafiku. Můžu z toho nějak pryč? Nemůžu. Ale můžu z toho pryč takhle. Ještě se mi to zrovna bude dařit, když chci umřít, ne? A teď člověk chce spáchat sebevraždu a nemůže. Je to možné, já ještě vyhraju, ne? Neříkejte ani ze srandy. No konečně už je po mně. No sláva. A ještě jednou. No to je blbý, že tady není žádný kvit. Nebo nevím o něm teda.
jako, když to chci naskládat až nahoru, tak se mi to nepodaří. Já bych to musel skládat úmyslně tak, aby se to neničilo. A celou dobu, když to chci hrát normálně, tak to skládám tak, aby se to ničilo. A nejde mi to. Tady je vidět, že myšlení je tady navíc. Tak, konečně jsem umřel a teď si tam naminu grafiku. Teď už vím, co to znamená, takže teď už to vědět nebudu zase, když to změním. Čekat zpátky. Jak se dostanu zpátky? Já se nedostanu. No, nějakým způsobem. Úplně cizím tlačítkem jsem se dostal pryč. Já chci tady to a tady si změní grafiku. Takže tohle je jasný. Tak tady o tom už nebudu vědět vůbec nic. Takže vosa je kámen. Kočka nějaká je nůžky a... Nevím, co je... A ještě tamhle dva ksichty, no v tomhle už se nemůže vyznat, ale vůbec nikdo. To mi neříkejte. Tohle chápu. Voda, oheň, papír. Jo, to je dobrý. A tohle. Tohle je taky to je nějaká hrůza. Tohle teda, já jsem myslel, že to bude podle těch zářezů, který na sebe pasujou. Ale to nebude, protože diamant, to je kámen. Rozdrtí nůžky, tam pasuje. Kámen nerozdrtí papír, ale papír rozdrtí kámen. Žlutej pasuje, ale ono to tak možná bude. A žlutej, to je papír, nerozdrtí nůžky, to nepasuje. Ale nůžky rozdrtí papír. Hele, ono to, to je dobrý. To, když to na sebe pasuje, tak se to rozdrtí. Tohle je hezký a tohle je ale dobrý. A tohle je úplně chaos. Tady nikdo nemůže vědět co. Jo, počkat. Že by tamhle to byl pes. Pes ničí vosu. No jo, občas chytají vosy. Vosa je kámen, ničí kočku. To už moc smysl nedává. Ne, to je prostě chaos tohleto. A tady ty dva jsou dobrý. Já zkusím tady to, to je takový pasující. Dám si tam S, zkusíme nějakou další volbu. Třeba tuhle poslední. Ježišmarja. 99 něčeho. Nevím, to je asi čas. A tohle. Random, nějaký náhoda. Pyramido. Dáme si pyramidu. No to jsou ty option, já jsem to dekodoval dobře. Nějaké nastavení. Zkusme tuhle hru. Ježiši, co je zase tohle? To je nějaký... Taký turnaj, nebo co? Taky není hra, jo. Tohle už bude hra, a to už bude pro dva, skutečně. No jo, když to říkám. Tady vyberu jiným ovladačem. Jsem zvědavý, jestli to budu chápat. Tohle to rozdrtím vlevo. No jo. Ne, to je krásně pochopitelný tohleto. Rozdrtím červenou. Mňam, mňam. No jo, to je dobrý. Tady modrý. A nemusím se nad tím přemýšlet, ty ruce byly hrozně nepřehledné. To je super. Ale stejně to neumím, ale je to super aspoň. Vím, co se žere. Chcem se žerat ty žlutý tady. Já si teď ještě takhle trošku zažeru. Můžete to nějak změnit? No, si nemohl. Ale hlavně já hraju pro jednoho, že jo? Ten druhý nehraje.
To bych musel tady ovládat. Takže mám výhru jasnou. Sežereme tady žlutý. Tam všechnu, celou řadu. Jo, celý ty tři, na který jsem to hodil. Tohle bych si chtěl ještě zničit. Tady si mám vysokou řadu, než on umře. Ještě postavím vyšší. Megalitická věc. Nevím teda, co znamenala ta pyramida. Čiže bych tam... Tak, a teď to odbouchnu. Tohle nabíhá nějaký ukazatel. Teď ho to sesmaží. No, moc to nesesmažilo teda. Ten ukazatel nevím... Nevím, co znamená. Možná kolik těch kuliček je v zásobě, že tam nespadnou všichni najednou, ale po každém kroku. A takže to by bylo všechno. Takže zase podobná Columns hra. Ještě úplně něco jiného než Columns, ale jak jsou tam takhle tři čtverečky, tak to je pro mě Columns. Ježišmarja, já se chci zabít. Hra rozhodně není dobrá pro sebevyhráhy, protože těm to bude furt kazy. A když budou chtít vyhrát, tak naopak jim to nepůjde. No, hoda. A ten kýbl dole 1-1, to je asi počet... Nevím, myslel jsem, že je to počet výher, ale asi ne. Ježišmarja, a ještě jsem tam dal ty tři kola, že jo? Jo, tak jo, budou to asi výhry, že jo? Protože... Nejdřív prohrál on, pak já. Ne, já se tady musím dobrovolně takhle zabít. Umyslím, takhle házet to na sebe, aby se to neničilo. Protože když to házím jen tak, tak se to zničí. Takhle, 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 takhle a je to. Se musí myslet i při tom, když člověk chce prohrát. To není jak Tetris, no. Jak se z toho zase dostanu, čili mám dvě tlačítka, já jsem zmáčil nějaký čtvrtý. Čtvrtým tlačítkem. To vůbec existuje, jo. To jsou tam čtyři tlačítka. Jo. Těch tam i víc. Raz, dva. 3, 4, 5, 6, 6 tlačítek. No, takže zase hra ne pro mě, ale nejvíc se mi tam líbilo to, tady to, že si tam změním tuhle grafiku, která funguje tak, že když ty dílky na sebe pasujou, tak se požerou. Což mi ulehčí to přemýšlení nad tím. Když tam byly ty kamennušky, papír, ty ruce, tak mě to hrozně mátlo. Protože ono to není tak, že když spadnou dva, který proti sobě vlastně něco udělají, třeba papír a nůžky. Tak když papír spadne na nůžky, tak bych řekl, že ty nůžky ho rozstříhají. Ale tady to tak není. To by nůžky musely spadnout na ten papír. A když je to v obráceně a papír spadne na nůžky, tak se nic nestane. A to mě tam právě strašně mátlo. Ale když to má ty tvary, tak ten papír, když spadne na nůžky, tak na sebe nedosedají správně. Takže je vidět, že to nic neudělá. Ani nemusím vědět, že je to papír a nůžky. Takže to je to lepší. I když ta grafika byla jako vošklivá, ty ruce byly lepší, tak tohle bylo zase ale o mnoho přehlednější. Takže tady by se člověk jako nemusí tolik přemýšlet nad tím, co vlastně na co má házet a co se stane a nestane. Nad tím jsem musel furt přemýšlet. Takže dobrý nápad. Ale je to na mě moc komplikovaný zase. Na rozdíl od normálních kolumnců a podobných, kde se odbuchou řady nebo nějaký počty stejných, tak tady to má zase tu vlastnost, že samozřejmě to kámenušky papír, podle toho, co na co hodím, a platí vždycky to, co na něco házím. Ne, že se dvě spojí a vyřeší se výsledek. To by bylo jasné. Ale do toho se tam motají ty koule, který mají ještě vlastní pravidla. Za první vůbec neinteragují tady s těma kamenušky papírama. Ale vybuchují jako řady, šikmý řady, anebo svislý řady.
Ale potom, když se to ještě nějak kombí a samo to tam začne bouchat, tak to myslím bouchá i samostatně nějak. Tady je vidět, že oni řadu třeba ani neudělají a ty koule stejně odbouchnou, když okolo nich asi bouchá něco jiného, nevím. To jsem ještě nevypozoroval moc. Tady mi to třeba vysvětlujou, že samozřejmě z toho člověk nic neví. Osa hraje. Tam jsou koule a on teď odbouchne něco. Koule neodbouchne. Bouchly všechny koule, nevím proč. Abych chtěl vidět jenom vedlejší efekt, jak koule odbouchnou. Něco bouchne a koule taky zmizí. Požere celý sloupec. Požere celý sloupec a ta koule bouchla vedle. Takže asi když bouchá cokoliv, tak v blízkém okolí, pokud je tam koule, bouchne taky. Takže dobrý nápad, ale moc komplikovaný na mě a hlavně je to dost těžký na nejlehčí obtížnost, takže tady ty hry většinou bývají takový, že když je to lehký, tak aspoň ten první level je ten počítač blbej a dá se zabít, ale tady ne teda. Jako taky dá, ale pro mě, když to jako hodnotím z mýho pohledu, tak já jsem nebyl schopný ho sejmout. Protože já si tam něco stavím, ani nevím, jak ty komba správně mám vymyslet, což bych stejně nevymyslel. A jenom si chci prostě sežrat velkou řadu, no a on mi tam hodí koule a tím mi to zacpe. A rozhodí mi celou strategii. Takže to byla hra, kterou nebudu opakovat, protože ten název je šílený. A já ji teda vypínám a jdu losovat na příště něco. Což máme. Tady. No, tady to budu muset najít. Ranma. Ranma. Je jich tam několik, ale tohle byl ten Junken. To jsou, takže tohle bylo jenom kámen, nůžky, papír a tamhle ty další dvě, ty budou s něčím jiným, s nějakým jiným systémem asi. Už nebude kámen, nůžky, papír. Tak potom odečtu posílení platform. A vylosuju platformu, ze který budu hrát příště něco. A to bude... A to bude NES. Už se vrací do starých kolejí. Takže něco z NESiska. Ale tohle nechci. NES. Dáme a losujeme. G.I. Joe. To znám, ale já to znám na hrací automaty a tady to bude úplně něco jiného. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahrajou bez losování. A příště to bude nanesu G.I. Joe. To je asi nějaký seriál, myslím, americký nebo co. Já jsem to nikdy neviděl. Nebo kreslený, nebo nekreslený, nevím. Jediný, co vím, že to má pěkný logo. A že na hracích automatech je super hra, samý výbuchy, je to takový jako 3D, až pro 4 hráči najednou. A všechno se tam rozsekává, střílí, vybuchuje, kouří, miliarda mrtvol je tam. Všechno se tam dá zničit. To se ani nedá všechno zničit, protože to nestihnete všechno zničit, jak to rychle probíháte dál. Nebo ani rychle moc ne, ale prostě je tam toho strašně moc. Tak super demoliční hra. Ale to nemůže nikdy utáhnout. Jo. Takže tohle musí být nějaká třeba úplně jiná, nějaká plošinovka nebo něco takového. Takže vůbec nevím. Ale na těch hracích automatech je to extra bomba. Škoda, že neudělali nějaký další díl. A to by zase dopadlo. A takže vlastně je to úplně jedno, že neudělali další díl. Ale v té době, kdyby udělali další díl, tak by to ještě nemuselo být úplně tak zkažený. Kdyby to bylo úplně to samý, akorát že vylepšený. A druhý díl, tak to jo.
A kdyby to udělali dneska, tak to vůbec ani nemá smysl se o to zajímat. Protože by to neudělali stejně, že jo. By neudělali hru, kde nemůžete nikam jít a jdete jenom dopředu a střílíte a všechno vybuchuje. To ne, to by bylo strašný, kdyby to někdo udělal, jo. Takže by udělali takovou věc, že máte někoho, chodíte ve 3D prostoru a tam něco děláte, jako je 99% her. Super, akorát to má jiný logo potom. Takže tohle bude podle mě nějaká plošinovka asi. A to bude celý. Takže uvidíme. Doufám, že bude taky dobrá. Že by tam mohly být taky nějaký velký výbuchy. Vůbec nevím, o čem ten seriál je. Jestli to je seriál nebo film nebo co. Takže předpokládám plošinovku. A bude to nějaká střílečka určitě.